večer. A samozřejmě blahopřejem soupeři k vítězství. Jakž tak jsme měli začátek v té první třetině, ale pohlo to takový lehko vážně, mohlo se to otočit na obě strany, jim se povedlo dát první gol, trošku se uklidnili a my jsme od té doby byli všude o krok pozdě. A přečili nás tý nasazení, chodí do těch míst, kde to víc bolí a nám utekli pár detailů, které jsme udělali špatně, oni nás potrestali a vyhráli zápas. Děkuji panu Modrému. Poprosím pana Pavla Trnku z Vítkovice za ocenění zápasu. Prosím. Tak já samozřejmě poděkuju klukům do kabiny, protože to, co jsme si v podstatě nastavili a řekli před zápasem, tak kluci z většiny části plnili. Takže já bych to vlastně nazval, že dneska jsme u Jaráky poctivě hokej. A já jsem za to strašně rád a samozřejmě uvidíme, jak na to budeme navazovat dál. Děkuji. Prostor pro vaše dotazy. Já bych se zeptala na tu první formaci, jste on vlastně zdráhal, se vrátil po zranění, jste obnovili a vyplácí se. Hrajou už vlastně druhý zápas, teďka bodovali. Jak ho vnímáte, tu první lineu teď? Jo, vnímáme to, vnímáme skladbu, všechny ty liney vlastně nějakým způsobem fungují a vnímáme to zatím pozitivně. Ještě na pana Modrého, dneska jste si mohli trošku pojistit tu čtyřku. Jste hodně zklamaný z toho, že jste to nezvládli? Tak z téhle čtyřky ani ne, ale z toho výkonu prostě chtěl jsem, aby ty lídři vedli ten tým a trošku jsme uklouzli, ale no, tak to se nedá nic dělat, poučíme se z toho a teď asi vezmeme ty pracovní boty a tu helmu a pracovat dál, budeme bojovat zase o tu naší identitu toho týmu. Tomku, byl dotaz, jste devátí momentálně, tak je ta osmička motivace, protože jen rozdíl začíná doma. Nebo venku v play-off? Určitě motivací, pro nás je zápas každý zápas motivací. Protože my jsme zase tak na tom, víte, že jsme si tady prožívali nějaké těžší momenty a těžší zápasy, takže my se fakt soustředíme zápas od zápasu a ano, chceme se posunout a v tabulce být co nejvýše, ale prostě soustředíme se zase na další zápas. Musím se zeptat, po druhé nehrál Dominik Lakatoš, tak jestli byste to tentokrát vysvětlil, proč jste se tak rozhodli? Vysvětlím to. Je to ze stejných důvodů jako poslední zápas, nevešel se do nominace, je to z výkonnostních důvodů. Takže čekáte od něj víc? Jako od kapitána, lídra? Tak. To se nevyzní blbě, ale když říkám z výkonnostních důvodů, tak asi samozřejmě očekáme víc.